Potvrdilo se, že František Hrom je vymyšlená postava a lidi se z toho můžou zbláznit. Někteří mu vyčítají, že je fake a další brečí v komentářích, že je zklamal. Nechápu proč. Na té srandě to přece nic nemění. Když koukáte na film nebo divadlo, tak je taky všechno nahraný. Navíc, už když se tady Franta objevil, tak hodně věcí nasvědčovalo tomu, že je to vymyšlená postava s cílem být virální a bavit lidi. Takže chill, Franta je top a kytek se činil.